nech tam tu dvojku, prosím, dej tam červenou, dej tam červenou, dej tam červenou. Červenou tam dej. Žlutou. Zdravím všechny, mé jméno Hnis, já se jmenuji Další Veda a dneska si zahrajeme únos Ollivanderkem. Čau, zdravím vás tady. Co se tam kamarádi? Za no, ne, hele. Tak jsem tady, jen jsem se tady tak jako zamýšlel a připravoval. Abyste se neptali, proč zrovna UNO, včera večer jsme se prostě bavili a řekli, hej, koupíme UNO a budem hrát. Tak tady teďka hrajem a doufám, že nasázíte 12 000 lajků do 12 minut a... Ty vole. Teď kdyby to fakt dali, ne? Tak jo, hele, jdeme na to, samozřejmě za každý like budeme rádi a voli z fanů v kanálu máte v popisku videjka, takže... Je to... YouTuber na vzestupu. Spíš YouTuber jednou nohou v hrobě už. Jednou nohou v hrobě, druhou v diskontu, takže mu dejte o dvě. Co jsi to zandal? Hele, hrajeme ty. Hrajeme rebítí UNO, protože to normálně je pro G, takže... Hrajeme... Ty brďo. Ty vole, boha mě zase zastavil. No a pojď, já se teda musím fakt jako soustředit, takže jako komentary skills bude možná trošku menší, jo. Snaž se pořád, tak to je šulínek, já ti tam dám barakudu. Kámo, cože, no tak to pojď sem, ale ty jsi mě přesně nahrál, čau. Samozřejmě pokud jste nový na tomhle kanále, budu moc rád za odběr, protože čekoval jsem statistiky děcka, jo, a víc jak půlka z vás neodebírá, takže doporučuji dát odběr pro víc herních videí, protože to všichni chcete. A já ti dám Napoleona. No pleskejte to tam, hele. A samozřejmě merch si můžete koupit tady, jo, ale ten promů tak často, že už musíte vědět úplně přesnou adresu Real Geeku, ty vole. Koněvova 135, pokud si dobře pamatuju. Koněvova. Vova? Tak to je vo... Tak co sám, si nalízej, nalízej si. Hele, moc se nesměju, moc se tam netlem. No, jako, já už mám tři kartičky, vole. No jako já ti pak stopnu, až zapomeneš dát unco a budeš v říti. No to nikdy nezapomínám. Ale zapomínáš, jednou jsem tě strajknul už. Víš co mám, já mám tu jeblou sedmičku, ty vole. No takže stejně budeš, tak si vyměň s ním bubá, ty vole. A pojď sem, Adam. Ty jsi si mohl vyměnit s tím bubá karty a měl no bys dvě. No teď si to teďka odmrskám a uvidíš, jak vyhraju. Uvidíš, jak mi to půjde. Ty vo, nestih se mu nahlát. No nepůjde ti to nijak. Ty vogis. To mě zeser. Dobrý, dobrý. Dobře. On dobře to zandal, dobrý, ale já nemám co dát, já tam musím dát Lady Žiku. No tady. A pojď, vogo. A ty vogo, jak mu to čapne. Unco. A tak. On má z... To si děláš, prdě. No tak si to klidně si to vem, vole. O, dobrý, dobrý, bere. Hej, nice. On tam má stejně sedmičku, on tam má stejně sedmičku, takže stejně by si to musel vyměnit. Nice. Ne, zas tohle sto. To je lízanica, teď to půjde na mě, dívej nejvíc, ty no. Dobrý. Dobrý. Ne. No bo, a stejně jsem skytal čtyři. Ale dobrý, jako mám tam jednu pěknou kartu, ale musím stejně sosat. No dobrý, tak nemusel jsem sosat zase tolik. By the way, pokud byste chtěli, abychom hráli UNO ve víc lidech, tak nám napište do komentářů koho. A prosím vás, pište v rámci nějakých mezí, co už víte, s kým jsme zhruba točili, protože asi těžko to natočíme třeba s Baxem nebo Vedrym. No třeba s Gogomanem TV, CZ. Hele, Baxe, Vedry, ani takhle ani jeden z nás s Olim nezná, takže to není úplně reálný. Takže napište třeba myslím si, že s Tomem bychom to mohli dát, hej. No, třeba s Tomem, nebo třeba s Gogomanem, nebo tak. Ty vesničánku, já tě tady zničím. Mě tady bučej kráv i venku, takže třeba i s krávama to můžem tady zasosat. Kámo, máš otevřený to okno? Nemám. Ale kámo, dokonce tady začali štěkat i psiska do toho, takže tohle to je gameplay. Gameplay na farmě. To je kámo, to je gameplay s Oliho krávama a psiskama. Ne, tohle nechci. No, to je dobrý jak svěň, to se mega zbavíš karet tady tímhle. No jasně, zbavím se karet, tak vole. Tak záleží no, jako. Sosej. Když se ženíš, tak akorát nasosáš. Ty vole. Čokliska venku štěkaj, vole. A mě tady bimba Facebook. Tak seš kokot? Jsem ti to nasázel. Dobrý, dobrý, ale jako bys mě zachránil, nemusel jsem mu dát kartu, já jsem ji totiž neměl žádnou. Ty vole! Ty vole! Mi nasosl jednu.
tak ten tě zničí úplně nejvíc vejpůl. Dobrý. Ten se vyní z boa, to je jasný. Boa, boa. Ty vole betina tam venku. Tyve, to je hrozný, hrozný psisko, vole. Ona tady zakouše ty králíky z té hry za chvilku, jenom uvidíš za chvilku. Nesmí kámo, zabít rebity vůbec. Měli by udělat DLCčko na... Betina Texture Pack. Na betinu, kámo. Kámo, Betina Texture Pack. Já se musím podívat, co mi to tady poslalo. Kámo, Betina Texture Pack. Co mám, počkej. Proč mám... Ne, kámo, já jsem měl zrovna takový pěkný karty. Vole, vole, něco dej! Dobrý, Vole, něco dej. Co? Dej mi ty karty, já nechci tyhle hnusný, sakra, já to nemůžu dát. Pojď sem, kam jdeš. Pojď sem, tom, kam jdeš. Ty tam máš ty nuly, viď, co jsem ti předal. Vlastně. No jasnaška. Nulo se. No tak dej tam nějakou pěknou barvu, prosím. No pojď. Ty ve, dám ti ten Tutanchamonce. Tuto se ti tam dám. To je mumie, ty kokos. A fakt úplně odporný karty, kámo, úplně hrozně. No já mám taky hnusný, že jo, já chci zpátky ty svoje, takže... Děkuju, to jsem chtěl, protože on je pak ten buádá moje, že jo. No jo, vogos! No dej tam tu kartu, no to je šik, to je vyjebanec, ty vole. Červenou, prosím, Pěkně, tak si zase ulízám trošku, ale dobrý, v pohodě. Ne, ty kokos! No tak to bude jasná výhra pro mě. Dej zelenou, prosím. Ne, já sosám. Yes, vole. Já sosám. No a pojď sem, kam jdeš? Ne, nic takového nebude, sem. Vole. Nebude tak nic takového, čus. Teď strojně mu a on vyhraje, vole. Tak dej jinou barvu. Ty vole, to je šulíbrk. Hele, on má žlutou, jo? On má žlutou, kámo. Dobře. Protože si to pamatuju. Ty koko, tak hlavně ať tam nedá nic. Dobrý. Nice, na legendární. Nasosnul si. Nasosnul si do hrtanu trochu. Ty vole, tak ty si taky sosneš, že jo? Ty vole. Sosej, Oliskus. No jo. Yeah. No jo. Tak ty si taky zandáš no teď. Jo. No jo. Tak já mám teďka nejlepší karty, kámo. Kámo, teď tě zrujnuju vejpůl. Vole, já mám. No dávaj, pojď sem, kam jdeš. Chudák boa, ty vole. Se ho nasosnuli zase. Sosnul si, jak kámo, slovo sosání tady bude použitý tolikrát. Schválně napište do komentáře, kolikrát jsme řekli slovo sosat. A třeba jeden hodný pán, co říkal, tak vám dá lízátko za to. Pokud napíšete, kolikrát jsme na tomhle videu sosli, tak Weekend bude trvat 5 dní a škola bude trvat 2 dny. I když škola ano. Není, tak to tak bude. Je? A to tak, no, a když to nenapíšete, tak se z prázdnin stane škola vlastně. Jo, takže z prázdnin budou školy. Školní prázdniny to budou takzvaně. Tak seš hajzlos? Pojď sem, zase si nalízej trošičku. Vole! Jak to tam láduje do sebe? Ten skřítek malej. Na mě čumí ten kripl tady pobíhá, cupy tady, kde by se chtěl posrat. Čivava strakatá, Handys. Já mluvím o tom králíkovi, vole. Tak ten sosá legendárně třeba. No je mu tam něco prskní. Vole, já jsem teďka musel zařvat tady, že točím. Do domu. No jasný, vole. Tak to si jinak počenžil nulsny. Dobrý, ještě že ke mně nejde, ty vole, dám ti Napoleonka, ať máš radost. Ať máš radost a štígro. Tak ty vole, jestli na mě prskne. Dobrý. Dobrý kočičák, ty vole. A je to. Tak co tam dáš ty? Nevím, furt mě tady otravou, tady mi lezou do dveří, vole, jsem je tady musel normálně zničit, z bodyguardy jsem bacha, musel bacha. Poslat. Háže kokůtek. No, to bude do tebe, dívej. No, na nás dva zrovna. Dobrý, on si uškodil kripl. Já mám furt nejlepší karty teďka, takže jsem spokojený, jako. Vás je kokot. Nebo takhle, nemám nejlepší karty, ale mám jich nejméně, takhle. Takže,
Ty vole, vláčky tam ještě pro. Kámo, mě tady normálně jezdí úplně všechno teď venku. Nejseš ty v Praglu náhodou? Ne, kámo, já jsem tady tak normálně. Tak si postoj hezky pěkně. Ne, já teďka hraju v kanále. Já jsem teďka pod tratí. Nech mě! No. Uno je blí, teď já mám ta sedmička, to je fakt něco hroznýho. Si vezmu zpátky svoje karty, jsme si počenžovali, hoši. Jsi poslosli. Tak jsi čurák. Co? Pojď sem, kam jdeš? Tak, já si jdu pro tebe, že jo? Já tě vysosám. Jedu si pro to, jakože co? No, jakože co? Tohle nepřežiješ, ti říkám. Vole. No, tak se ukáž. Pojď, ukáž se, pojď sem. Já musím dát tohle, ty vole. No tak ty vole, ale já ti dám tohle sto, že jo? A sosej. A zdar. Neee! Tak já mu tam bimnu barakudu. Barakudu, Sergej. A ty jsi mi posunul a webka dokonce z toho. Já mu dám tuto se a je to. Je. Yeah. By mohli lidi udělat texture pack, ne? Z Hello Neighbor tady do Una. Jo, no, nebo s Boldy, nebo s Granny třeba. Baldy's Basics? Baldy's Basics. Baldy's Gay? Baldy's. Děkuju, že jsi změnil směr, to mě velice hraje do karet. Protože ti tam mrsknu zase Napoleonka. Co tam hážeš? Ty kámo, no já musím fakt teďka už to moje přemýšlet, protože už to není prdel, už to je fakt jako... Už to není prdel, už ti je hodně, takže musíš přemýšlet. Už je mi hodně. Je ti hodně? Svarta. Co? To je kokot. No tak ty vole, já nemám co dát. On má nejvíc vyjebaný karty. Tak nic, no tak nulku tam mrzká. Zdar! Zdar? Počkej. Furt není ten směr, to je takový směřák. Směřuješ směr. K cíli nebo směřovacký k nebíčku? Směřák. K čemu směřuješ? Směřuju na vrchol, jak Lucas Dope. Luxans Domes? Tak ty seš jináčí vidlák, kámo. Je. Yeah. Bacha na něj, bacha na něj, musíme ho zničit. Jde mi modrou, prosím. Bacha na baka. O, tak teď vole, jsem to možná podělal. Teď jsem to pojebal, kámo. Dobrý, uf. Dobrý, máš štěstí, máš štígro. Máš štígro. Kámo, kdybys dal modrou, tak jsem mu mohl dát dvě kartičky, kurva. Sorry. Dobrý, ale máme štígro, že se to neposralo. A dobrý, sosám, jako... Ty vole, sosám prachy jako baranuda, tak pojď. Roluju tvrdě. Rolujem karty, rolujem žolíky. Roluju rebity, roluju. Ty jak seš kokot, vole. Já mám prostě, proč to nefunguje jako v prší, že můžeš přejebat sedmičku, stopkou třeba. A tak ten tě jinak nasosnu. Šabásek, já si vezmu jeho karty za to, protože je to hajzl. No tak ten má nejvíc na hovno karty. To nedohraju takhle. Tak seš za... Oli mu furt stojí, dámy páni. Bacha, bacha holky, bacha. Bacha gíněm pačky, bacha si dejte na baka. To je špatnej joke, vole. Ne! Dobrý. Ty jsi to stihnul? Ne, já jsem na to nezmáčk. Tak já to stihnul, dobrý. No. Tomu ty jsi tam měl permanentně na tom myš, ne? Ty kukos. Co? Ty jsi tam na to měl permanentně myš, ne? Ne, já jsem na to klikl předtím. Kámo, ty jsem tě... Uf. No, já nemám karty. Tak to se spojebal. Ty vole! No já tě nenávidím, vole. Jo, dobrý, tak pro tebe to je nevýhodné. Pojď za... Yes, baby. Tam mrskne nulku, ne? Oni mi dají čtyřku, vole. Já nemám kartosky. Dobrý. Dobrý. Už tam mrskni tu zelenou, vole, a já vám jako ukážu. Já mám jako zelenou, ale já ji nemůžu nějak mrsknout. Prdele.
proč mě stopuješ? Ale dobrý, vyhnul jsem se králikojs. Nice. Ale bacha na toho týpka, on má dvě karty. Kámo, tohle už musíme dojebat, dělej hraj! Kámo, ne, já jsem to tam měl dát. Já jsem to, já tady mám speciální bombu. Ty vole, tu bombu víš, kolik bych teďka sosal? Víš, kolik bych sosal teďkonc? Máš štěstí, no. Štígro, jak se patří, tak to je kokot. No. Fakt super, tyjo. Počkej, tak... Ne, já potřebuji sosát! Já nemám kartu! Tak to bomba ne... Bomba pro tebe. Okej, okay, jsem v klidu. Jsem v pohodě. No, já mám normálně... Takovou nálož karet. Jo, ona tam je zelená. Dup! Ne! Ne! Co jsi udělal? Co jsi udělal? Já jsem mohl, já to... Nic, jsem udělal takovou hov... Já jsem udělal takový hovno prostě. Yes! Yes! Yes, kámo! Tu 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 tu. Já ti naseruju před studio, vole. Ti tam donesu mrtvýho rejska. Ti donesu před kancel mrtvýho hryska. Toho jak... myslím nosí už kočka v pohodě. No. Tady mám občas mrtvýho hryska. No pojď, ukaž se ty strako. Ty vole. Stračeno. Proč tě furt někdo píše? Píšou ti určitě nějaký gejové. Píše mi Tom. Tak to jsem trefil dobře. Ty vole. Mě totiž taky píše, ty kokos. No tak. Děkuju. Aspoň tak, ty jo, aspoň tak. Tak pojď ty 19, koukaj se. Ty vole, stahuje to na 18. Studentský léta si zkracuješ, to bych nedělal. Tak je kokot, nebo... Pojď sem, kam jdeš? Bua? Ty kámo! Vole. On si to stejně vezme zpátky, idiot, debilní. Ale stejně tam má nulu v tom balíčku, takže... Kámo, on jestli tu nulu použije, tak já dostanu jeho karty, že? Takže to se mi líbí. No, dostaneš, no. Dám si trojku hezky, pěkně. Ty vole. Tak to posral u mě. To jsi posral úplně. To je nepředstavitelný totok. Že nedostaneš jeho karty. A on stejně sosá. Voho. Stejně zdar. Ty vole. Kámo, to je partie jak svině. Kurva, nepřidávej mu toho, musíme dorát už. No, to je pravda. Ale já to stejně musím použít, ne? To je pravda, no. Ty vole, bacha, zase, krej se. Kreju. Dobrý. Mám jen dvě. Já taky. A tak jako srašně, takže čau. Ti dám rejsku, vole. Čivavo jedna. Kámo, my máme všichni 10 karet. My máme všichni 10 karet, ty to vole. To je ultimate. No pojď ty 18, mě je 15. Tamhle ty dva 9letý Fortnite players, ty vole mají nakročeno k výhře, no. A ty jako co děláš? Co? Co jsi udělal? Vole? Oli? Mně se napsalo, že se. Co je? Jsi se odpojil, vole? Napsalo, že ty jsi se odpojil. Co? Takže pojebaný video? Ne, dobrý, odpojil ses akorát. Ne, ty ses odpojil, vole. Já furt pařím. Počkej, ty ses v menu nebo paříš? Já hraju. Já taky. Nás to odpojil úplně někam pryč. TF. A jako hraješ se stejnýma people s náma s kartama, jo? Jo, jo. What? Kamo, já furt hraju s náma, kamo, já ti dám people s ním, vole. Že jste úplně blbě. Já furt hraju, ty vole, ale. Jaký?
Dobrý, jak to dohrajeme oba zvlášť. A je to. Co to je? Tak to je nuda. To není nuda, to je... V rámci videjkose. Tak se nám to rozbilo trošku lidičky. People jsme to tady trošku nedomysleli. Volové. Kam já vůbec... To mám tady tady tolik karet. No já už mám 4 karty, jakmile se odpojil, protože mi tady nikdo neškodí, ty vole. Haha, čauky mňauky. Haha, čauky mňauky. Já už normálně mám vlasy fakt jak ty, já handysovatím, ty vole. Co děláš? Že mám vlasy jak ty, že handysovatím. Máš vlasy na kokot? Jo. Tak jo. A já jsem měl vždycky. Úplně. Já sosám, ty jo, já sosám, ach jo. Pojďte už to rejte tu gamesu, už normálně se tady pobíjte zajíci. Taky se nedokážou vybít, že jo? Vůbec jako... Tady je 27 v té hře, ty vole. To jenom mělo, těch karet číslo 7 by mělo být míně jako, vohodně. No to teda, já mám 2 a mám 4 karty celkově, že jo? Vole, já mám prostě, já mám 3 karty, 0, 7, 7, v každém případě, kámo, já se stejně musím zbavit svých karet, ty vole. No tak já nevím komu to... Ty vole, já to dám tomuhle prostě, čau. Vezmu si jeho karty, já mám úplně na prd karty, kámo. Ještě si to s ním vymění a rozbiju tě. Tak to je tak to rozbiješ zajíce. Ať vymění smě... No tak. Tak to vůbec, kámo. On teďka zajebe Uno. Ne, nezajebe, protože je neschopnej, dobrý. Oni dají prostě nulu, vole. K čemu to je, ta nula? Já nevím, ale sere mě to. Vole. Kámo, teďka tady mají prostě všichni 4, 4, 5 karet, já jedinej 10. Co pak, dohrál jsi? Ne. Prosím, prosím. Co pak? Prostě 2 karty, vole, a oni to úplně dojebou. Ajajaj, no já mám, vole, 3 sedmičky, já prostě nedohraju, se mnou se to furt budou měnit, že jo? To nechci, kurva. To je nekonečná hra, to Uno. U nás doma, my to hrajeme tak, že ta sedmička neplatí, ani ta nula neplatí, já jsem to doteď neviděl, že to takhle funguje. No, tak očividně to tak funguje. Vole. Ty vole. Faraoni pojebaný. Já nevím, co mám dát. Jako já dám nulu, no, protože on by měl unco. Dobrý, mám 2. Kámo, já mám poslední 2 karty, nulu a sedmičku. Chápeš to? Vole. Já už prostě čekám, až to někdo dohraje, ať můžu v klidu ukončit tohle video. Ty vole, dám tam červenou, ať už to dohraje ten boa. Já nevím, jakou měl kartu, ale sakra. On musí dát teďka nulu, počkej, On tam má teďka nulu schovaný ten boa, ale nevím, jakou barvu, že jo? No teď my jsme v jiný hře, tak si mi to nekomentuj, ne? Ne, on za sosa! Kámo, tady v té hře je 27. Ty vole. Já se vezmu sedmičku a vyměním si to s ním prostě, čau. I jak se nám to minule jako povedlo vyhrát za takovou chvilku třeba, jako no, my jsme to hráli tak... lidi jednou a vyhráli jsme to třeba za 5 minut a teď to hrajeme už 25 minut a ty králíci pojebaný furt sosaj karty a křížej nám plány, chápeš? A teď mi dal plus 2, ne, já dám plus 2 další. Prosím, dohraj to už, dohraj to. Ne, on sosá. Jsi mi nasosal 20 karet. Dobrý, jen 4, vole. Dobrý, jednu mám, jednu kartu jsem sosnul. Kámo. My prostě komentujeme oba svoji hru teďka. Bože. No tak to je pojebanec, kámo. Já už to nedávám. Plus 8 jsem mu nadal, vole. Co? My jsme dali 4, my jsme dali 2x4. To jak? No! No a já mám teďka 13 karet, ty vole, tak já na to seru už. Měl taky teď 13, no, ale dal jsem na čas. Já už chce mi to dohrál ten králík nějaký debilní. Ty vole, teď si proměnili karty, borci. Já už ani nebudu blokovat, já chce mi to dohráli už. Já prostě... Prosím, dohraje to, já fandím tomuhle, co má 3 karty. Dobrý, pěkně, má 2 karty. Ne, já teďka nemůžu nikomu fandit, sakra. To je v prdeli. Já nevím, co má za karty, já mu potřebuji nahrát nějak, ale nevím jak. Nesosej! Yes! K
Kámo. A pojď sem, vole. Co, ničíš sem, někoho? Vole. Kámo! Pozdíš ho. Ale no tak už. Kámo, já prosím modrou, prosím! No tak. Ty vole, já už to fakt nedávám. Tahle hra nás nemá zničí, vole. Ale nejvíc, kámo, tady všichni furt sosaj. To úplně ničí nervy už, jak to je nekonečný. Už to nikoho nebaví ta hra, tak to... Ne asi. Táhni. Já prostě už nemám co dělat. Já se prostě zbavím všech karet, pokud to půjde. Teď dávám lidi poslední šanci, pak už na to seru. No, teď mě stopne ještě. Kámo, poslední šanci a pak vypínám tu hru. Aha, bacha, vole, no. Vypínám. A vydávám. No ještě jedno mě stopně a rozkopu tě, králi. Pozor, vole. Pozoruju. Ho, ho. Pojď, dohraj to. Dohraj to, Olis fans. Uno. Ty vole, já jsem, to byla sedmička vyjebaná. Zandal jsem Uno nebo co? Kámo, já mám dvě karty teďka, bacha, já mám dvě karty. Ticho. Já mám dvě karty. Jo! Čekuj, zandám Unco? Bo, dostal jsem achievement Be Heard, neboli Bootsly. Nech tam tu dvojku, prosím, dej tam červenou. Červenou tam dej! Žlutou! Červená je barva moje, Tak ne, vole, tak nic. Červená je barva moje. No je moje, prosím. Mám poslední prosím, nech tam červenou. Žlutá. Nech, červená je barva moje, prosím. Pozor, ty jsi vyhrál? No hrál jsem to, kámo, vyhrál jsem. A pozor, počkej, já mám poslední kartu, kámo, žlutou. Červenou. 37 expů, kámo. On tam zandá červenou, vole. Červená je barva, jo, červená je barva, jo. Repující králík, jméno, ne. Kámo, já... Co? Dobrý, no já jsem dohrál, co ty, Olis fans? Já mám 4 karty za svoje, já vždycky z jedné karty se dostanu třeba na 5 karet zas. No každopádně, já si myslím, že to tady ukončíme. Dejte palec nahoru, pokud chcete, aby to Oli v klidu dohrál. Pokud mu věříte, že to dohrál. Pokud dáte paleček nahoru, tak to určitě dohrál. A to se dozvíte... jindy. Jo. Takže se mějte krásně, nezapomeňte se nechat like, odběr, sdílet tohle video a tyhle věci. Kupte si merch, odkaz máte tady na videu někde. A zatím si mějte krásně a večer snad ještě jedno videjko. Zatím si mějte teda velice pěkně a... Čahoj. Zdar.